Kuchyni svých snů již máte na dosah. Abychom byli přesnější, stačí, když navštívíte obchodní dům IKEA a váš sen se stane skutečností. IKEA vyvinula široký sortiment kuchyňských sestav různých stylů a všestranné doplňky, díky kterým si sestavíte přesně takovou kuchyňskou sestavu, jakou jste si přáli, a to vše za dostupnou cenu. Montáž a instalace kuchyně z IKEA je mnohem snazší, než byste čekali. Vše, co potřebujete vědět, najdete v montážním návodu. Postupujte podle instrukcí a nemůžete udělat chybu. Krok první. Prvním krokem je odstranit nerovnosti stěn a podlahy. Později vám to může ušetřit hodně času. Předtím, než začnete s montáží kuchyně, ujistěte se, že instalatérské práce, zavedení elektřiny a plynu byly provedeny odborníkem. Změřte a označte si umístění nástěnných skříněk na stěně, abyste si byli jisti, že vše odpovídá návrhu. Zjistíte-li, že něco není v pořádku, obraťte se před montáží na pracovníky IKEA. Krok druhý. Druhým krokem je montáž skříněk a zásuvek. Předtím, než skříňku smontujete, připevněte vodící kolejnice pro zásuvky. Jednotlivé skříňky si uspořádejte podle toho, jak je budete připevňovat. Vždy tak rychle najdete přesně tu skříňku, kterou potřebujete. Koupíte-li si v IKEA pracovní desku pro Nomen, skladujte ji v kuchyni nebo poblíž kuchyně, aby se přizpůsobila pokojové teplotě. Krok třetí. Nyní připevněte nástěnné skřínky. Předtím, než začnete, pečlivě si přečtěte návod k instalaci. Zkontrolujte pravoúhlost rohů. Objevíte-li podstatnější rozdíly, měli byste kontaktovat odborníka, který je odstraní. Zkontrolujte, zda na stěnách nejsou nerovnosti. Zkontrolujte podlahu, použijte bodováhu a najděte její vysoké a nízké body, které označte na stěnu. Od vysokého bodu odměřte 141 cm. Horní okraj nástěnné lišty vyrovnejte dle linky, kterou jste na stěně vyznačili. Nyní přejděte k zavěšení první skříňky. Začněte rohovou skříňkou. Označte si, kde bude nutné vrtat a položte skříňku na zem. Použijte vrtáky a šrouby, které jsou vhodné do daného typu stěny. Skříňku poté dejte na své místo a upevněte kování skříňky. Nedotahujte jej však. To vám umožní, že budete moci po připevnění všech skříněk na své místo provést případné úpravy.
Abyste si byli jisti, že všechny skřínky jsou správně upevněny, skřínky spojte dohromady a ujistěte se, že jsou vyrovnány. Když jsou všechny skříňky připevněny, vyrovnány a spojeny, kování skříněk pevně dotáhněte. Nakonec odstraňte nástěnnou lištu. Krok 4. Nyní přijde na řadu montáž spodních a vysokých skříněk. Nejprve odměřte od vysokého bodu podlahy 16 cm. Tato linka vám pomůže vyrovnat nástěnnou lištu. Změřte a upravte nástěnnou lištu tak, aby vyhovovala délce skříněk. Pokud to bude zapotřebí, lištu se nebojte zkrátit. Okraj nástěnné lišty upravte dle linky, kterou jste na stěně vyznačili, a upevněte ji. V žádném případě ji však nepřipevňujte za spotřebiče. K přednímu okraji skříněk připevněte 2 nohy. Nepoužijete-li nástěnnou lištu, připevněte 4 nohy. Rohovou skříňku umístěte na své místo. Nohy nastavte do požadované výšky. Označte si, kde je nutné vrtat, vyvrtejte otvor a vložte šrouby. Šrouby zašroubujte, ale ne zcela. Další skříňku dejte na své místo, vyrovnejte ji s předcházející skříňkou a připevněte ji. Třetí otvor byste měli správně použít na spojení skříněk dohromady, ale v tomto případě použijeme 4. otvor, a to kvůli umístění vodících kolejnic zásuvek. Ujistěte se, že jste před instalací nechali otvory na odpad, přívod elektrické energie, plynu a jiné funkce. Pro tuto část jsme zvolili na skříňky faktum podnoží numerer. Použijete-li na jednu či obě strany vysoké skříně krycí panely, nejprve je před instalací skříně připevněte. Když jsou všechny spodní a vysoké skříňky připevněny a vyrovnány, všechny šrouby dotáhněte. Otočný díl nainstalujte do rohové skříňky. Změřte a uřízněte výplň mezi skříňkami a stěnou. Základní sestava vaší nové kuchyně je teď již na svém místě. Nyní je čas na montáž pracovní desky a dřezu. Krok 5. IKEA nabízí široký sortiment pracovních desek, ze kterého si jistě vyberete. Pro tuto kuchyňskou sestavu jsme vybrali pracovní desku z masivního dřeva Pronomen. Nejprve si pracovní desku změřte. Chcete-li nainstalovat pracovní desku ve tvaru písmene L, obě části musí na sebe správně navazovat. Potom změřte délku pracovní desky. Pracovní desku uřízněte jemnou pilkou nebo děrovkou. Otvor na dřez vyřízněte dle instrukcí výrobce. Chcete-li nainstalovat varnou desku, vyřízněte otvor stejným způsobem. Otvor na dřez utěsněte podél okrajů polyuretanovou izolací.
Před instalací dřezu zkontrolujte, zda vrchní část rámu spodní skřínky nezahrazuje otvor na dřez. Když pracovní desku upevníte, ponechte malou mezeru u zadní stěny. Drážkované konzolky umožní, že se pracovní deska bude přirozeně rozpínat a stahovat. Není-li dřez předvrtán, vyvrtejte otvor a instalujte baterii dle instrukcí výrobce. Pracovní desku zbruste jemným brusným papírem a povrchově upravte olejem na dřevo behandla. Pracovní desku tímto způsobem pravidelně ošetřujte. Zachová si tak déle svůj původní vzhled. V místech, kde bude stát myčka na nádobí, upevněte na spodní stranu pracovní desky ochrannou fólii proti vlhkosti. Vaše nová kuchyně začíná dostávat svůj tvar. Krok 6. Nyní přichází na řadu instalace vnitřního vybavení a doplňků. Začněte upevněním krycích panelů skříněk. Je-li součástí vybavení osvětlení skříněk, doporučujeme provést jeho instalaci nyní. Police umístěte na své místo. Úchytky nejprve připevněte k čelům zásuvek. Tato čela poté upevněte k zásuvkám. Použijte přiložené kování, které vám usnadní případné úpravy a vyrovnání do stejné polohy a výšky. Namontujte ostatní doplňky. IKEA má široký sortiment doplňků, které vám pomohou vše si v kuchyni uspořádat. Nyní vám zbývá již jen několik drobných úprav, jsou ale velmi důležité a proto při práci na nich nepospíchejte. Krok 7. Pečlivě změřte a vyznačte sokly, které budou zakrývat volný prostor pod spodními skříňkami. Okraje zakryjte krajovými lištami. Předtím, než připevníte ozdobné lišty a římsy, budete potřebovat pokosnici k uříznutí přesného 45stupňového rohového výřezu. Nyní zavěste dvířka. Nezapomeňte na plastové zarážky. Udělejte si šablonu nebo opatrně změřte a označte si, kam umístíte úchytky. Při vrtání otvoru držte za dvířky kousek dřeva. Blahopřejeme. Umístěte na své místo poslední detaily a jste hotovi.